Vážení diváci, vítám vás u televizní obrazovky. Dnes máme v kalendáři sobotu 19. května a já vás vítám z televizního studia Saska. Tady je již vše připraveno k losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Přeji vám hodně štěstí. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 31, 72, 64, 75, 23, 22, 15, 74, 39, 68, 6, 45, 11, 69, 54, 43, 32, 52, 48 a 63. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 8, 2, 4, 6, 3 a 9. Dnes byla tažena tato čísla. 6, 11, 15, 22, 23, královské číslo 31, 32, 39, 43, 45, 48, 52, 54, 63, 64, 68, 69, 72, 74 a 75. Šance milion 824, 639. Pokud jste, vážení diváci, vyhráli, pak vám blahopřeji a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.